Je to rutina. Děláme to každý den. Na záchodě strávíme 90 dní života. A pokaždé přitom děláme zbytečnou a nebezpečnou chybu. Sedíme. Představujeme štokrle, záchodovou revoluci. Šetří čas, zabraňuje vzniku nemocí, dělá chození na velkou pohodlnější a příjemnější. Česká republika je číslo jedna ve výskytu rakoviny tlustého střeva celosvětově. Mám chronovou chorobu, chronický zánět střeva, proto jsem začal řešit, jak používat záchod správně. Cvičím, žiju zdravě, ale na záchodě jsem občas i já zápasil. Po tisíce let se lidé vyprazňovali přirozeně, ve dřepu. Pokrok civilizace přinesl moderní vynález, splachovací záchod. Nevymyslel ho doktor a nevychází z anatomických potřeb člověka. Vymysleli ho řemeslníci, snažili se napodobit komfort a důstojnost klasické židle. Tak vznikl dnešní záchod. Pohodlný, civilizovaný, ale nezdravý. Při chůzi a při sezení je tlusté střevo staženo speciálním svalem, který zabraňuje neplánovaným únikům. Teprve když dáme tělo do přirozené polohy, dřepu, tak se sval uvolní a naše střevní hadice se zprůchodí. V sedě nás to nutí tlačit a ve střevě vzniká tlak, který vede ke zdravotním problémům. Výskyt nemocí tlustého střeva v Evropě se rok od roku zvyšuje. Hemeroidy potkají za život více než polovinu z nás. Zácpou dnes trpí každý sedmý Evropan. V Asii, kde se na záchodě dřepí, je výskyt hemeroidů a rektálních problémů výrazně nižší. Sezení je pomalý, nepříjemný a způsobuje zdravotní problémy. Je to zní jako věda? To protože je to věda. Je dřep dobrý? Ne. Dřep je přirozený. Žijeme ve 21. století. Nemusíš zpátky na stromy, abys to dělal správně. Existuje jenom jeden způsob, jak to dělat správně, ale gymnastika to rozhodně není. Rozhodli jsme se spojit anatomickou výhodu dřepu a komfort moderního záchodu. Bez akrobacie a bezpečí. Představujeme štokrle, malou stoličku pro velké výsledky. Štokrle podpírá nohy při sezení na záchodě a dává tělo do přirozené polohy dřepu, která pomůže každému. Pohodlí zůstává a efektivita se zvyšuje. Vytvořili jsme ručně vyráběný produkt, za který se před návštěvou nebudete stydět. Štokrle vznikla v českém lese z masivní borovice, bez jediného kousku plastu, 100% ekologicky. Štokrle je vyráběna tradičními postupy u nás v České republice, truhlářskou dílnou organizace Ramus, která spojuje lidi s postižením a bez něj. Dokazuje, že lidé s postižením mohou smysluplně přispět i bez státních dotací a soběstačí. Štokrle pomohla nám i našim blízkým. Lidé v našem okolí si ji zamilovali a důkladně otestovali. Další krok je dát šanci více lidem zažít štokrly na vlastní střevo. Pokud ty nebo někdo, koho znáš, chodí na záchod, jsi náš člověk. O problému sezení v Česku moc lidí neví a to chceme změnit. Podpoř nás na HitHitu a pomož nám odstartovat záchodovou revoluci. Zachraň svá střeva a střeva svých blízkých.